Postavím vodu na čaj, ulice venku zní tak tiše, je pět a večer už začal. Jen praskání ohně je slyšet. Toho jsem se bál. Už to bývalo v tom sklepu. No, to tam není. Zaplať pánu za ty dary. Jestli si můžu něco přát, v palicím papíru, na noce na míru, jestli si můžu něco přát.